Jo? Tak vysedávej, Janý, vysedávej! Chceš ještě klusat, Anežko? Nechceš jít krokem? Co? Chyťo ti, že za zelený? Chyťo ti, že za zelený? To nepotřebuji, zamlasky na něj, Anežko, zamlasky na něj. Zamlasky. Čok. Už jedem. Když tak na ní počkej, nebo bude cválat. Dobrý. Anežko, jedem, zamlasky na něj. Za limem, honem, teda za limem, za podníkem.